věci. Tak počkej, já se tady musím ještě přivítat. První co je, tak odjede, jak vidíš ty 4-3 lodě, to ten pro nás nebudou. Někde zastaví, oni zastaví někde v tvojí blízkosti. Tady něco. A kdyby si sám doviděl, co tady je, co chcem zkusit a to takže už jsem sám. Ale autobus tam mohl měl. Autobus jo, protože víš co, je to nás nechlo. Takhle to nebude vidět, ale zrcadlo. Tam měl na to zrcadlo. Takže si teďka to se tam všechno nevyjde, to mají být takhle. Tomíku, tamhle, koukej. No, vidíš ty vole. Vitrínka. A triko je zprává. To budeš prodávat? Ne, bohu, že jsem ti nevzal firmní uniformu. Já jsem měl určitě. Romanem, jak to dělali na to jeho, víš? Jo. Tyhle ty dvě čárky, mám to dát mě, no, já taky, přesně, ale fakt mám to. Jílo, řekni něco chytrýho. Zdraví. Tak, to je správně. Pej se, otoč se, to je něco pro tebe. Můžeš začít. Jo, tamhle ten, já jsem ti to neukázal. Za kolektiv. Vyzkoušet, vyzkoušet. Tak já moc děkuji Liborovi za první část jeho fotek a výkladu. Já myslím, že to předčilo asi naše... Má naše uznání, ale to ještě vyjádříme asi v průběhu večera, až uvidíme ten zbytek. Možná i ten zajímavější zbytek než ty státy. I když i to bylo zajímavý, víme, že už to je zbytečný tam jezdí. Jako jeden z prvních členů, když jsem se rozhodl založit Western.cz, se té stránky chytil a vydržel do dneška. Takže Lubore, všechno nejlepší k tvým narozeninám. Tenhle balíček je od této bandy a od spoustu lidí, kteří bohužel nemohli přijet. No já než se pustím do té krabice, tak já teda nemám slov, protože byť jsem něco tušil až na poslední chvíli a navíc nevím, jestli všichni víte, že teprve ve středu mě pustili z nemocnice po takové náhle ledvinové kolice, takže to vypadalo, že se sem ani nedostanu. To bylo omyl, si zdravý jako řípa. No. A v podstatě teďka nevím, co říct, no. Chtěl bych vám teda všem moc poděkovat za to. Ještě nevíš za co? Ano, jste zorganizovali a... Na baru to můžeš spravit. A že nepiješ, nevadí. Zabel! Vemte mu ten nůž! To je pytlák, než takhle odpičený to párání.
To jsou berle do důchodu! Betonový botičky. Betonový botičky! Tak myslím, že zabodovala Míša, protože to byl její nápad, aby jsme sehnali krabici od laďáků. Je fakt, že na téhle laďáku jsme diskutovali. Tak to mi zase vrátilo. To jsou takový ty černý chudelatý boty, říkalo se jim důchodky. Ale jsou tam batery. A otevři to. Mám to odevřít ještě? Aby to na mě nevyskočilo. Možná bychom ještě Martině mohli vysvětlit, co v té krabici vůbec je, protože jí ten název Leo Vinci asi nic neřekne. Motorová koloběž. Kamaráde, teď máš Westerma na dosměchu. Tu vložku vydrží, ale s tou vložkou ten zvuk je opravdu hodně utlmen. Je to fakt nádherný. To spekla, opravdu. Ne, maminka. Já myslím, že ho exneš ten půl litr. To je v genech, rozumíš? No. To dělej na menší. Dáš nakonec. Ne, teďka jo. Do půlce.